Počkej, a teď jenom ty jsi říkala, že měla 2 syny A 5 dcer. a 5 dcer a tohle byla jako nejmladší, nebo? Ty, to teďka nevím, ale myslím si, no byla jedna z těch mladších. A nebo byla nejhezčí a to hrálo roli možná? Možná jo, no spíš ona mu dělala problémy. Aha. K tomu se dostaneme. Ale vlastně, jak jsem říkala, že se říká, že ji obtěžoval sexuálně, tak to by mělo začít už, když jí bylo 11 let. No a v lednu 1983 utekla z domova do Vídně, teď se k tomu dostaneme, kde se několik týdnů skrývala a bylo to právě proto, že se doma necítila dobře a i ten otec se k ní choval špatně a možná i právě i znásilňoval, že to všechno na sebe takovým způsobem navazuje. Jenomže ji objevila policie a ta ji vrátila domů. A ona si po návratu, jak se vrátila zpátky, tak si chtěla najít práci v Linci, přestěhovat se, ale to už jí bohužel nevyšlo, protože 28. srpna roku 1984 tak její vlastní otec ji nalákal do sklepa pod záminkou, že potřebuje pomoc s opravou dveří, ale tam ji omráčil chemikáliemi a uvěznili tam. A donutili dokonce, aby matce napsala dopis, že se přidala k náboženské sektě. Teď jsem se chtěla zeptat, co na to ta rodina, že ji nikdo nehledal. Takže ti uvěřili teda, že se přesně. A on ty dopisy, nebo ona ty dopisy rodina musela psát pod tlakem pravidelně, aby vlastně opravdu udržela tu rodinu v takovém klidu v podstatě. Tam že celou dobu byla v tom sklepě a celou ta rodina dobu nad ní jako žila. No a počkej, to není všechno. On normálně ten sklep, on to plánoval dopředu. A on získal stavební povolení na úpravy toho svého domu. Pomáhal mu s tím jeho kamarád, který naprosto neměl pár.